OK, dobrý, teď tady musím zničit to sklo. OK, a já mu zničím tyhle ty... Ne! Ne! Já jsem se chtěl portnout za tebou, já to nestih! Čus, jsem Švrejka a dneska jsem Švrejko z dalších kouzelníků z Minecraftu s Maky! Čusík! A dneska si můžete všimnout, že tady Maky na vůbec nejím, ale zase těží, to je hrozný. No, protože nemám věci, že jo, nemůžu nic kraftit. No jasně, a můžete si všimnout, že kolem mě lítá nějaká malá včelička, vůbec reálně nevím, co to má znamenat, proč kolem nás, nebo i mě, i Maky vlastně lítá takováhle včelička, jestli to je jenom v rámci tohohle modpeku, nebo jestli to je v rámci Vánoc, protože ano lidi, dneska je 24. a dneska konečně tady jsou Vánoce, a my jsme si s Makinou říkali, hele, uděláme nějaký special vánoční díl, no a pak jsme zjistili, že tady vlastně žádný vánoční stromek nebo něco takového není, takže no úžasný, vánoční díl prostě nebude, maximálně co bude z Vánoc vám může připomínat v tomhle díle, jsou tady tyhle ty krásné čestky, no ale jako v podstatě jo, no co si budem, protože jako, sorry, jsme úplně totálně na začátku a vůbec reálně ani nevím, co bychom tady měli vymýšlet na to, aby jsme jako nějak tady dělali něco s Vánocema. To je jedno, nicméně dneska budeme pokračovat dál a jak jste si mohli všimnout, už jsme teda udělali název Kouzelníci z Minecraftu, je pro tahleta série nová. A vlastně už v minulém díle jste to mohli vidět takový v fózovkách malý improvizovaný intro pro tuhletu krásnou sérii, takže jo, doufám, že se vám líbí. No a co budeme Maky dělat dneska? Já se budu snažit samozřejmě těžit jako vždy, stejně jak se musíme vlastně od něčeho odpíchnout, aby jsme mohli být lepší kouzelníci a nějak se vyvíjet, takže ano. Budeme muset začít takovou krásnou, krásným modpikem, který nemáme rádi. No. A je to zrovna botanie, takže ven do tvým úkolem je najít kytky. No, začít to právě asi nejspíš jako co se týče těch knížek a všeho, ne? No jasný, ale tak nejdřív potřebujeme hlavně kytky, z kterých vlastně budeme získávat nějak vlastně tu vodu, kterou potřebujeme, pokud si dobře pamatuju. No, tady na to znamená koukáme, jaká ta hydrokytka, nebo já nevím, no to bude zase. No, vy moc dobře lidi víte, že my moc s Makinou prostě tuhletu botanii nemáme rádi, ale prostě od něčeho se odpíchnout musíme a já jsem na to koukal na všechny možný další jiný jako věci, tak je to fakt jako občas dost těžký a potřebujete na to prostě jinačí věci nebo třeba něco natěžit, ale to prostě v průběhu hry až prostě v průběhu toho té série prostě nabereme. Takže první věc, botanie, myslím si, že to bude asi jedno z nejlehčích věcí na začátek, doufám. No, pojďme se do toho nějak vrhnout, ale samozřejmě ještě lidi předtím, pokud se vám bude video líbit, hoďte samozřejmě like a napište nám do komentářů, co jste dneska dostali k Vánocům, jo, kdyby náhodou. Napište nám do komentářů, ať si to můžeme přečíst, než tak to můžeme porovnat s tím, co dostaneme dneska my s Makinou večer. Jestli dobre. Něco dostaneme. No, a teďko nic. Sakra, nevadí. OK, hele, já to tam teda jdu kouknout. Tady mám na začátek samozřejmě quest Welcome to Botania, jo, vítej do Botany, no. Sorry, že ti do to skáču, teďka jak jsem dole, tak teďka tady mě teda přepadly zombici, jo. Ale aha. Mám tady normálně jeden blok, na který už potřebujeme diamantový krumpáč. To je docela naprt, ne? No jako jo, já totiž nebudu, ale jenom taková jako vsuvka, že už vlastně tady potřebujeme diamantový krumpáč. My jsme si mysleli, že jsme měli diamanty, a my asi fakt jako nemám. Já jsem teďko tady teda otevřel ten quest úvodní s těma kytkama, a ne že ne Maky, ale hned první úvodní quest je, že máme získat kompletně všechny kytky. No. To jsem ti říkala, že budeš sbírat kytky, já nevím, čemu ty se divíš. Já vím, ale kde to máš sakra všechno sebrat, no chceš to ještě... biomu, kde jsou kytky a hned vedle je taky biom, kde jsou kytky, takže myslím si, že máš práce až. Jakože já tady mám teda pobíhat jako dement a prostě sbírat kytky? Hele, jestli chceš pobíhat jako dement, tak jako můžeš, ale můžeš taky jako běhat klidně i hůř, jo, jako to. Nebo normálně, viď, bych mohl. No i normálně, ale to si myslím, že ti zrovna nepůjde. Co? Ne, ale teda ty kytky, co tady teda všude jako rostou, tak to jsou zrovna ty, které jako zrovna nepotřebujeme, jo, no, takže to je taky vtipný. Ale Mystical Brown Flower, takže to je jedna z těch kytek, kterou zrovna potřebujeme, tak to je, tu jednu tady mám. Já teda rovnou vezmu jich víc, mám teda rovnou tři, nevím, k čemu nám bude ta hnědá. Ale nějak to potom jako snad jako vymyslíme, jinak koukám, že za chviličku samozřejmě zase jde, sluníčko dolů, takže já se jdu vyspat. Ty se můžeš vyspat, je fajn, že tady je vlastně jenom pro jednoho člověka a já potřebuju dřevo, protože potřebuju torčky a dřevo nemám a torčky taky nemám.
Ale já si tu postel vezmu asi sebou. Dobře. Bude to taky asi podle mě jednodušší a aspoň, víš co, se můžu rovnou vyspat, kdyby náhodou jsem potřeboval. Hele, Mystical Purple Flower, takže fialovou máme. No víš, ale tady daleko nejseš, ne? No to jsem jenom přišel prostě jako zase jen na druhou stranu, jako jiným směrem no, jsem já šel. Já právě vidím, že jsi jako na mapě hodně blízko mě. Co to je? Je to a máš tam zrovna prase a ovci, krávu jsi tam měl. Jo, já jsem tady měl takový to nějaký to divný stvoření malý, takový to víš co, co jsme tady viděli minule. Jo, víš, co myslím. Mm-hmm. No, dobře, takže tady v tím směrem teda tohleto už tady nic jako není. A počkej, co to tady to? To je další Mystical? Aura Bloom. Nevím, jestli to je něco podobného nebo ne. Ne. Tak tohle tu kytku já nechci. Takže zase tě zasadím, čau. To fakt nepotřebuješ jako mít další kytky, který fakt jako... Počkej, Waystone? Já jsem našel Waystone tady. Jen tak z něčeho nic, to je divný trošku, ne? Jo. Ne. Mystical Orange Flower, takže mám oranžovou. Ano. Takže vezmu jich samozřejmě zase víc. Tady mám potom Curblossom, nevím co to je. Počkej, potřebujem to? Ne, nepotřebujem, takže vracím. Máme prostě tady takových kytek všude možně, jo, hromada, jo. A nikdy nevíš, co z toho prostě potřebuješ nebo nepotřebuješ, jako, kdo se v tom má vyznat. Počkej, teď co to je? Mystical Grey Flower, šedivá. Tak to ani třeba nevím, že někdy v životě měli, jo? Takovou. Jo, asi jo. Takže tohle to už mám. Podle mě kompletně 12 by jich snad mělo být, jako co jsem tak viděl. Tam v tom, co je tohleto? Tol ne, Mystical. Máme diamanty, ty jsi taky vocas. Máme diamanty? Máme diamanty, no. Amaret, co to kurňa? Akorát si neprolož, že jo, všechny čestky. Aha, ok, tak to je paráda, že máme diamanty, já jsem si právě myslel, že nemáme, no tak to je super. Jinak teď mám nějakou light grey flower zase ještě. Ježišmarja, těch kytek tady je. Počkej, co je tohleto? To je berýska nějaká, aha, jasně, tak to se aspoň najím. Aspoň zase nějaký další jídlo do toho, abych měl zase víc těch HPček, že jo, klasika. No, jasný. Co je to tady zase, co to je nějaký aum? Můžeš mi říct, co to je? Kytka a No to teda nevím, ale zní to fakt divně. Vypadalo to jak takový ten zvoneček, taková ta kytka, víš co myslím? Jo, třeba jako jasný, chápu. Jako, nevím jestli jsem to popsal jako správně, ale jako takový ten zvonek, no. Jasný, to jak se jmenuje ta kytka? Může být sněženka, sněženky takhle taky vypadají, některý. Mají nějaká jiná druda, ale jinak je to bledule? Bledule? Myslím, nevím. Nevím, když tak pokud lidi máte zájem v kytkách, můžete nám to napsat do komentářů, děkujeme. Je, hele, tady jsem něco zase našel, Lily, ne, počkej, co to je? Lily of the Valley? Ne, to nepotřebuju, tak nic. Tady takových kytek, prostě kdo se v tom má vyznat, jestli zrovna tohleto, hele, Mystical Green Flower, dík. Prostě, kdo se v tom má vyznat, že jo, to je ten nejhorší. Takže pro mě to bude celkem jako docela těžký. Teď mám dokonce Mystical White Flower, jo, takže máme bílou už konečně. Mm-hmm. Jenom přemýšlím, co teďko jako vyhodím. Skory a cobblestone, ne, já nevím, co mám, co můžu vyhodit, sticky nepotřebujem. Mám modrý kytky, už mám i, počkej, já se podívám na ten quest. Potřebuji ještě raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, ještě 8 kytek. To máš za chvíli. Jo, to má i za chvíli, jasně. To normálně... Už ani nemám hunger, jo, takže... Ale zase na jednu stranu pravda, že aspoň můžu trošičku tady se porozhlednout a třeba jako najít nějaký jako nový věci tady jako kolem nás, viď? No vidíš. To je jako na jednu stranu pravda. Já tady rozšiřuju to naše... ty naše semínka. Aha. A tak. Ať toho máme prostě víc, že jo? Já jsem našel cibuli. Cibule. Takže, kde je ten Shrek? Ale to se hodí taky. Já jsem našel tu černou kytku. To mám takový dojem, že dává snad i vidr, jakoby, kdybych se jí dotkneš. Aha. Mystical Black Flower. Takže super. Především tohoto asi nejspíš vyhodím. Super, mám i tu černou. A... Jako, fakt mi ještě jako trošku schází, ale nevím, kde prostě mám všechny sebrat. Já už jsem tady dokonce v nějakých bažinách, takže si říkám, kde ten Shrek bude, jo. Mhm.
O, ale tamhle Maki, mně přijde, že jsem našel nějaký novej hezký biom, to by se ti líbilo. Já jsem teďka, tady mám semínko, který mi nejde absolutně jako zasadit, takže nevím, kam ho zasadit a jak ho zasadit, takže to nechám pak pro nás nějak. Okej. Okay. Já tam zkusím teda doplavat. Hele, tady je fakt velký Maki, nechceš se zkusit portnout, jestli tam teda máš waypoint? Ale já se tady nemůžu portovat přece na ty waypointy. Jo, já právě jako si říkám, že tohoto je mega hustý, to bych ti jako fakt chtěl ukázat. Ten má celý biom, jak kdyby se vygeneroval úplně totálně novej, mně přijde. Hmm. Že by to tady předtím, protože ono to má úplně kompletně jako celý jako zeď. Když to řeknu vchod jakoby do toho. No, já nevím, jak to prostě popsat, jinak by the way, mám tady pod vodou nether portal. Tak to je taky mega hustý, jenže teda nevím, jak to třeba funguje, kdybychom ten nether portál jakoby zapálili pod vodou. Jo, tak to ti neřeknu. To jako fakt nevím, no potřebujeme jeden jediný obsidian, takže pokud budeme chtít, tak můžeme tam jako nějak zajít potom. Dobře, hele, já se zkusím teda vydat taky někam nějakým směrem a jdu tím druhým směrem, než jsi šel ty. Ok. Jo. Ty jsi šel jakoby směr naše farma a dál bych řekla, já tady jdu do stromů, je tady hezká konvalinka, ne, jsou to konvalinky. Ok. Co jsi tam čekala před tím bledule, ale bledule to asi bude taky, já nevím. Je to jedno. Ježišmara, tady bylo nějaký zvíře, který strašně rychle běhalo. Dobře, asi tě ho chtěl zabít. Taky dotaz, chceš, jak se tomu říká, cherry tree, nebo prostě třešeň? Klidně jako můžeš. Vzal jsem ti, protože já jsem právě v biomu, kde jsou jenom ty třešně. Jo. A vypadá to fakt luxusně a zároveň jsem tady našel, nevím, co to je sakra za biom, tady tohle, to vidíte to lidi. Jinak ale... mohl bys tak vyspat, teda až jo, vyspu se, ale Maki, je tam bambus. Mhm. Všude bambus. Tak bambus vem. Ne, nemám kam už. Jo, tak něco. Já jsem našel lovce upírů. Nice, hoži, dobrý den. Hele, tak ty by hned po mně šli, tyjo, kdybych tady byl upírem. No dobře, já se jdu vyspat. Maki, já tady slyším nějaký divný zvuky. Hele, možná jsem našla tu fialovou kytku. Okej. Okay. Počkej, co to je za divný zvuky? Co se to děje? Tady je byla moucha malá. Oh, ježiš, má se selek. Počkej. Ne, tak nebyla to ono. Maki, tady nějaký, fakt jsou tady divný zvuky. Jo, já ti věřím. Teď já jsem jí nesebrala. Ale nic tu, nebo něco tady je pode mnou, nebo já nevím. No prostě byly tady fakt takový divný zvuky, jak kdyby tady, já nevím, pode mnou byl nějaký jako hnusný zombíci nebo něco, já nevím. Okay. To byl fakt nechutný. Jinak ale pro info pro vás lidi máme, nebo hledáme už jenom jednu jedinou poslední. Oni byli teda ty veliký, počkej. Oni tady byli veliký a ty se nedají sebrat. A já potřebovala malou, tak počkej, teďka se jenom najím a doběhnu no, tam. No, vezmi. Jinak já jsem tady našel takovouhle novou malinkatý dungeon hustý, vypadá hezky, no. Zkus to, Maki. Mám jo, to. Jo, takže quest máme hotový, můžu se jít teď rychlosti vrátit teda domů. V rychlosti vrátit, já přes půlku mapy. Je tady černý prasátko. No jako já v podstatě taky, jako přes půlku mapy, co si budem. Jinak. OK, dobrý, teď tady musím zničit to sklo. OK, a jenom zničím tyhle ty... Ne! Ne! Já jsem se chtěl portnout za tebou, já to nestih! Takže ryb. Takže hledáme kytky znova, jo! OK lidi, došel jsem teda sem, konečně sem, ale přiznám se vám, nebylo to poctivě, protože... Prostě sorry, kdybych se měl poctivě dojít, tak by mi to trvalo třeba tak 10 let, na 100% tomu věřím. A místo toho jsem teda jako doletěl, jo, takže bohužel, jestli vám to vadí, tak s tím vlastně nic jako reálně tu chvíli jako neudělám. No, nicméně, ale z těch čestek teda nemám ani prd, to je fakt úžasný. A to jich tady bylo, to bylo taková škoda, no, nevadí, co se dá dělat, nicméně i Maki umřela, takže... jsem to chtěl jenom říct, co? Sakra. Jo, jinak, ty potvůrky hnusný, jak nám bydlej tady u baráku hned, nebo... No, já se portnu na tebe jenom. Jo, já jsem doma. Tak, momentálně, nevím, jestli to je pravda, ale momentálně tato potvora nám ukradla nějakou věc z naší čestky. To je svině. No, já jsem to viděl, jak s tím odchází. Co?
To je svinka. No tak to si musíme dát na to pozor, to budeme se nějak vůbec stavět. No. No nevadí. Hele, jenom chci teda, aby jsme teda trošičku ještě nějak pokročili v těch kitkách, protože dneska fakt jsme jenom dělali kitky, jo, takže ve finále očekávám, že tohle video zatím má 10 minut, takže uvidíme. No, ale tohle jsme teda udělali. Získal jsem teda dalších 5 levelů, v podstatě teď už mám 35 levelů, jo, by the way, což je docela dost. A co teďko v tuto chvíli teda máme dál udělat? Máme tady teda další quest, který se jmenuje Petal Apothecary. Nevím, co to sakra, jak se to vyslovuje, to je jedno. Nicméně, je to teda o tom, že bychom snad měli dát tady do tohohle ty nějaký kitky a možná nám z toho teda udělají nějaký jako jiný kitky zase, jo, že nějaká ta Pure Daisy a nějaká Endoflame, která vlastně hoří furt neustále, nebo jak to vlastně bylo dělaný, já už teď vůbec nevím. No, ale tohleto, tady to je ten Petal Apothecary, jak můžeme udělat tím s tím, že dáme teda cobblestone takhle čtyřikrát a pak dva cobblestoneový sleby a do toho nahoře nějakou teda, nějakou asi random kitku to vypadá, nebo asi jo, můžeme tam dát v podstatě opět co chceme, tam se dá dát i jako barvivo. Takže nějak to takhle teda uděláme, já se jim v rychlosti podívám to barvivo, jo to můžete získat i takhle, takže to udělám asi jednoduše takhle tím stylem. Dobře, máš tady nějaký nějakou kitku? Jo, přesně, no kitku, nějakou čestku na ty kitky, to jsem já, chtěl říct. Já jsem tam udělal. Takže já je tam teda rovnou všechny takhle jako naházím, protože v tuto chvíli jako asi je zatím potřebovat jako úplně nebudem. Takže takhle, ještě nějakou, ještě tuhle tu mám. A tady mám pro tebe, když tak potom ten strom, kam ho chceš zasadit? Jo, někam ho můžeš dát, jinak já jen myslím, že asi tamhle mám, ale to je jedno. Nevadí, ale já jsem ti ho vzal, protože se mi fakt jako hrozně líbil ten strom a věřím tomu, že tobě se bude líbit taky, protože ty seš ujetá na ty stromy, takže... Ano, ano. Neboj, už jsem si jeden zase pokácela. Dobře. Jinak, máme teda nějaký kobl? Já teďko v tuto chvíli teda žádnej kobl nemám. Máš nějaký? U sebe ne, maximálně v tamtý v Česce. Jo, tam přesně. Vidím, takže já udělám teda ty sleby. Počkej, teď se dělá nějak úplně jinak sleby. Neříkej mi, že se teď dějí úplně kompletně jinak sleby. Počkej, slab, to tady někde bude, ne? Tady. Aha, ono se to teda nedává dolů, ale... Hej, VTF, dík jsem to teďko takhle udělal a nechce mi se mi to předělat. Tak záleží asi z jakého dřeva to děláš, nebo z koblu, nebo tak. Já to dělám má z koblu. Tak nevím. Ale problém je, že já to tam dávám a vlastně nic neděje, víš, o to jde? A nebo mám udělat ten stone cutter? To by možná mohlo být jednodušší, ne? Já udělám asi stonecutter maky. Ale maky, víš co je divný? Proč nám nefunguje ani furnenska? Ani crafting a nic? Proč by to nemělo fungovat? No se podívej. A mě to funguje? Jo, já vím proč to soudu nefunguje, protože on je to infested cobblestone. To není normální. Obě dne. Ale jako jo? Já jako si říkám, co, v čem je problém, dík to normální kobl a on je to nějaký infested, to, co to sakra je? Jo, to nevím, a jako právě nějaký zjistila. Infikovaný, no? Jo, ne, dobrý, v pohodě, strom okay. Mám, ale mám jenom dva saplinky, tak budu doufat, že to bude fungovat. Ok, hele, čiž na to, udělal jsem teda ten Petal Apothecary, nebo jak se to jmenu tomu říká, no a co teď? My potřebujeme teda vytvořit i nějakou tu Pure Daisy. Takže máme tam teda dát buď bílý barvivo, anebo White Shimmering Mushroom. Takže vidím to na to, že bychom tam teda dali si nejspíš to bílý barvivo. Tady máme teda tu kitku, tady tuhletu čestku a jo, hele, takže dáme tam teda 4. Raz. Jo, už koukám. Počkej, to nechci udělat. Jak to máme dát do toho? Tam potřebuješ vodu. A dáš jí tam? Počkej, nebo já mám jako bucket, jo, já mám ale... taky bucket, tak počkej. Dobře, možná pak to teda fungovat bude, jo. Tf, si říkám, že jako proč to tam nechtělo jít. Byl fakt divný. No, chtěl Enderman, já se radši vyspat. Dobrý, Enderman je pryč, tak jo. Hele, no, stane to nejde, tak vtf. V čem je problém? Raz, jo takhle, aha, dva, tři, čtyři. A jo, a potřebujeme ještě semínka, jakýkoliv. Jo, ty jsou v tamtý čestce, jedný už červený. Dobrý, hop. Tada, Pure Daisy. Takže máme teda první kytku, která vlastně jako bude něco pro nás dělat, jo. A teďko potřebujeme teda nějakou tu druhou, Endoflame. Na to potřebujeme hnědý barvivo dvakrát, jednou light blue, light grey, teda pardon, a pak červený.
Takže light grey to byla, myslím, že tahleta, jasně. Červený barvivo je tahleto, jinak proč jich nevzala víc? Těch kytek. To jsem vždycky, neříkal. Já jsem vždycky právě od každý vzal minimálně jednu. A minimálně jednu, minimálně třeba tři nebo čtyři skoro. Tak sorry. A nevadí, no, co se dá dělat, jako no, už se s tím asi nic neudělá. Já už se tam vracet nebudu. No, já vím, no. Ale já si myslím, že do budoucna asi budeme muset potom mít jako jich víc, no. Ok, hele, tak já to teda zkusit, dáš tam zase znovu vodu. Ježiši Maria. Pardon, potřebujeme vodu, no. Asi no, u toho budeme tady muset někde udělat ten nekonečný zdroj vody. No, to si píš, že ti ho tam hned udělám. No, tak dobře. Ok, takže hele, jedna, druhá, třetí, čtvrtá? Jo, a potřebuji už zase jenom semínko, takže tady někde seberu, děkuju. Možná, hele, půjde to s tímhletím, třeba Mandrakem. Jo, jde to. End of Flame, takže máme další quest hotový, máme teda Pecka. Další, i když, aha, my jich potřebujeme daleko víc, a těch Pure Daisy potřebuji dvakrát. Jinak, a End of Flame. Jinak, který máš ten nekonečný zdroj, prosím. Jo, děkuju. A End of Flame potřebuji čtyřikrát. No, tak aspoň máš zábavu. To teda, hrozně velká zábava, potřebujeme víc těch kytek. Dobře, tak já jdu zase na lov. Tak Maki to teda už konečně donesla, momentální chvíli tričku tamhle, ještě jde dělat prej ohrádky na zvířátka. Ano, ano. Potřebujeme další no. Přísun jídla, že jo? No to je pravda, no. A já to teda se... Já se do toho nějak plus-minus teda vrhnu, já to tady teda rovnou hodím teda na ty barviva, nebo co to sakra je, na tyhle ty petaly. Ano. A snad, počkej, já potřebuji ještě šedivý, ale... Šedivý, jo, to je tady, ok, už jsem se lekl, že to nemáme. Šedivý, tady, tak. Je dobře, že to Makina teda všechno nabrala. Takže, voda, jo, voda už tam je, dobře. Maki mě překvapila, mi tam dala vodu. Raz, dva. Potřebuju tohle a tohle, jasně. Teď semeno zase nějaký, Ježíš Maria, těch semen budu muset nabrat víc. Tak dobrý, tu End of Flame kitku už mám teda vyřešenou. Teď už jenom tu bílou ještě jednou udělat a máme to vyřešený ten quest kompletně celý. Tak Pecka. Doufám, že jsi spokojená, Maki. No, samozřejmě. Takže raz, dva, tři, čtyři a ještě jedno tohleto. A je to! Já si konečně užívám, že něco děláš. Cože? Počkej, Pure Daisy. Jo, počkej, já to musím mít v inventáři asi nejspíš obě dvě, takže... Jo, ale teď je splněný, skvělý. Tak jo, dalších pět levelů, můžeš si zase Maki sebrat. Maki se mi před chviličkou to, jak si přiznala, že máš kolik levelů, prosím tě? 56. Jste šílený, jak Makina prostě jenom těží, no. Takže, no, aspoň se to potom, když tak využije na nějaký enchanty, že jo, třeba pro mě, viď? Co? No, já jsem čekala, že řekneš, no, aspoň něco dělá. No to je taky pravda. Dobrá, takže tohoto máme, já jsem v rychlosti jenom podívám. Tady ještě potom jako nějaký jeden floral fertilizer, na to teďko v touto chvíli kašlem, to aby nám ty kytky potom jako rostly daleko víc, ale to na to teďko neřeším. Ale potom tady je Living Materials and the Wand of the Forest, což je, že you made the daisies, play them down, where do you have... Ježíš Maria, to je tohleto, já už si to pamatuju. My budeme muset dělat tady ten Living Rock a Living Wood a potom si z toho budeme muset nějak udělat potom tu vantku toho lesa. Jo, Wand of the Forest, Ježíš Maria. No, to bude ještě docela vtipný. Takže ve finále potřebujeme teda Pure Daisy. Vím, že teda tu Pure Daisy můžeme prostě položit a kolem toho bychom to měli dát a potom teda by se měli měl z toho vlastně vytvořit nějaký ten kámen, jo. Takže my potřebujeme podle mě normálně klasický kobyl přepálit. Já to teda přepálím, aby jsme teda měli stone. A potom potřebuju klasický dřevo, ale teď myslím, že jako přímo dřevo a ne jakoby plenky. Mm-hmm. Takže Maki, máš nějaký dřevo, který bych mohl použít, abych ti to tady nezničil něco? Klidně těž si nějaký strom. Jakýkoliv můžu. Jo. Dobře, tak krom jako, toho, jako... co je nad tou... Počkej, já jsem teď jenom našel, že mám nějaký Yarakama log, jo, takže abych to tady ještě tak tady položil, třeba to zkusím, jestli to bude fungovat na to, nebo je možný, že nebude, jo, přece jenom jestli to potřebuje klasický oak wood, jo, tak to bude celkem naprt, no, ale těžko říct. Takže já to zkusím, schválně, počkej, tam nějaký místo, bum, a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. No, tak doufám, že se to začne předělávat, jestli ne, tak už fakt nevím. A už máme kravičky. Jo, super.
Jako máme... každý máme krásnou hlavně farmu, to nám Makity jako upravila a tady má teda kravičky. Ježiš, tam Mimi! Je hezky každá jiná. Jo, to je pravda, to je hezký. No, já to možná se vidím na to, že bychom to tady možná ukončili, jako máme zase nějaký menší postup a jinak lidi, jak jsem teda říkal, napište nám do komentářů něco ohledně těch vašich Vánoc a podobně, budeme za to moc rádi. No, a my se uvidíme někdy příště. Tak se zatím mějte a zatím čus. Čus.